Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ondřej Sokol. Ondřej Sokol, herec, režisér, překladatel a taky trošku můj kolega, my jsme spolu i hráli, i jsem pod jeho režií vystupoval a rád, já myslím, že Ondřej je výtečný režisér, nebo lépe řečeno jeho divadelnímu a režijnímu vkusu výborně rozumím. Teď jsem ho viděl ve filmu Perfect Days, kde jste mimo jiné hrál, myslím, výtečně, nebo hrajete výtečně takovýho homosexuálního partnera. Ale já jsem ocenil to, jak hrajete toho homosexuála, že to není nějaká prvoplánovka, ale že to má svoji kulturu a přitom je to velmi vtipný. Studoval jste to nějak? Tak dobrý herec často studuje ty věci autenticky. No, já jsem tak jako namíchal ze tří kamarádů, který jako znám. Který znáte. To tak jako nakombinoval. No, ne, ale moc pěkný výkon, všechna čest. No. Teďko na druhou stranu, ale jste v plný práci, že jo, teď režírujete vánoční koledu, kde? Režírujete taky moji partnerku, kterou režírujete často. Ano. Dělal jste s ní Hello Dolly a to jste udělal moc hezky. Opravdu to udělal moc hezky. A tak moderně a přitom je to Hello Dolly. Ale to, co chystáte, je co? To je vánoční koleda podle Charlesa Dickensa. Takhle, díky teda. Takže to, když mě řeknete, tak já nevím nic. Jo, no. Ne, vánoční koleda podle Charlesa Dickense, no, co? Vánoční koleda podle povídky Charlesa Dickense, jako. No, takhle. Ta povídka se jmenuje Vánoční koleda. Jo, takhle, ona se ta povídka. No, ne to, že neděláme koledu, jako. Já právě jsem si říkal, že to je třeba koleda Dickensi. Jo, jo. Ne, a ta povídka teda jaksi upravená pro... Povídka je upravená pro, musím říct, teda velmi zvláštní jako soubor, protože je tam teda samozřejmě Ivanka, za co jsme strašně rádi. Je to dobře obsazení. Je to výborně obsazení. Vy máte čuch na herce a na herečku. A kdo ještě je tam? Ještě je tam teda Karel Roden. Tak je dobrý. Mě teda nevolal nikdo. Ale on sám zpívá hodně, ne? No. Ne, to je, tam jsou v tom příběhu vstupu takový duchové. No, tak to je pro Karla dobrý, no. Karel není duch. Ne? Ne, a to jsou právě zpěváci. Je tam David Koller, aha, je tam Sidy Tobias a je tam Marina Viskvorkina. Takže je to tak jako složený jako z rockovýho zpěváka a šanzonierky, dejme tomu, a operní zpěvačky. Dobře, čili to je zpěv a zároveň nějaký mluvený slovo? No, já sám nevím, jak tomu tvaru říkat, jo. No takhle, kde je premiéra? No, tak 21. listopadu. A tak to už byste ten tvar malinko mohl mít nějak. Tak já... Před očima, ne? Já jo, jo, ale jo. Teď jde o to, abych jako se to naučil i vodit. No a na druhou stranu teďko, ale myslím, že vás nejvíc lidí vnímají v rámci pořadu Partička, který je na televizi Prima. A to je moc sympatický formát, i mě musím říct, a je to jeden z mála sympatických formátů televizních, protože stojí na improvizaci, že jo? No. Jaká je příprava před Partičkou? Příprava je vlastně veškerá jako tak jako... Taková nějaká. Jsem se zasek na slově neposrat se, ale... Hledal jste slušný slovo. No. My teď vysíláme o 9, čili tohle vypípáme, jak to zkuste říct slušně nějak. No, tak je důležitý se soustředit. Být koncentrovaný. Naladit se tak naladit jako se. Na společnou notu s kamarády. Na druhou stranu to jsou, myslím, ty nejlepší věci, co vlastně člověk svým způsobem může zkusit, ty, kde ta příprava je stejně bezmocná, beznadějná, no. A vlastně je to daný až ten moment. Na druhou stranu ale je to před publikem, který je tím motorem, že jo? No jasně. A ty nejlepší vtipy vždycky vznikají jako fakt z té hrůzy, že jako teď už je konec. Jako a v tu chvíli to tak jako vypadne. No ale třeba po partičce máte takový to, že nemůžete usnout? Já nemůžu usnout obecně nikdy. Vůbec nikdy. No, ale
Prosím vás, jak dlouho, Ondřej? Tak asi do 2 do rána. Ne, já myslím, kolik let nemůžete usnout? 40. 40? Čili, co jste se narodil, nemůžete se narodil, usnout? Já jsem se narodil 20 minut po půlnoci. A tak si to vysvětluju podle toho, jakože v ten okamžik jsem takový jako nejbdělejší. Že to tělo je zvyklý, jako být... Jako jít ven. No. Vyrazit si. Být rozsvícený takový, jako. No a co, když takhle režírujete v divadle a hrajete partičku, tak film třeba? Film my chystáme, teda film, no. Ale tak jako díky mým aktivitám, ty to teď tak jako trošku... Jde časově. No trošku to jako teď šidím, no. Jo. Myslím, že to je hrozně složitý, jako no na ten je. Film sehnat peníze a člověk se tomu musí věnovat a já teda, jestli něco, tak jsem strašně nesystematický a... To se říká o vás, no, že jste jako no. Takový... Já jsem tak... Jako nesystematický. No. Já, to se říká na začátku, než se dojde k těm... Chodíte včas? Ne, mě od vás volali asi každá ta produkční třeba 40krát. A no, tak. Já jsem pochopil z toho tónu, že asi jako mají nějaký informace. A jak se máte, pane Sokole? No. Říkal, dobře. Tak jo? Jednak ověřuji, jestli jste živ pořád. No, přesně. Vy jste mi to nebral celý den, tak jsem si říkal, jestli se vám něco nestalo. No, tak oni neraději riskujou, že jo, protože my bychom byli vyřízený tady bez hosta. Že? No a tak chodíte včas? Nechodím. Nechodím, ne. No na co taky, že jo? Jako no. Režisér, oni počkají, ne? A to zase jako nechodím, myslím si, úplně pozdě. No ale o něco teda jako. No. Někdy, já chodím takhle mezi Chýlkovou a Rodenem. Jo? Čili to je tak akorát. No já jsem dneska, Ivanka už byla na jevišti a jak mám to koleno, no. Tak já do těch schodů jdu a jako tak jako, vlastně se tak jako hopkám, že jo. A ona byla hrozně nasraná na jevišti a teď jak mě viděla, jak tam tak jako ještě si poskakuju. No, jako, že jsem veselý, že jdu pozdě. Takhle, ona poskakování vůbec nemá rád. Ani když poskakujete včas, jo. Jo. Já třeba, když jdu po schodech, tak jdu řádně úplně. No. Někdy mám chuť poskočit a říkám si radši, ne, nestojí to za to. Jsi párkrát poskočil a co skáčeš? No, ale na druhou stranu, tak Ivanka je tam vždycky včas, i o něco dřív, že jo? Protože Ivanka je herecká kombajnérka a to musíte jaksi dodržovat, to je disciplína, že jo. Na druhou stranu jsem si taky všiml, že vy jste ohromně aktivní partička úspěšně na Facebooku. A vy to obsluhujete opravdu? Opravdu, no. Jo. My jsme to udělali tak jako ze zoufalství. Já jsem koukal, tam je plno lidí, asi 130 tisíc. No. Oni tam tak nadšeně s váma žijou. A říkal jsem si, jestli pak to pánové opravdu dělají, nebo na to mají někoho najatýho. Ne, dělají. Ale ono, kdybyste měli někoho najatýho, ono by to bylo vidět asi, že jo. Já myslím, že určitě. Tak ono to vzniklo tak spontánně, že jsme fakt od... Mě na tom, musím říct, záleží víc, než by mě asi záležet mělo, nebo já to jo. Fakt mám jako hrozně rád. A tak v rámci toho jsem si to tak jako vzal, že jsem se o to začal starat a Michal do toho pak přišel a Richard taky. Čili vy to opravdu obsluhujete. No, já teď teda míň. No, ale tak ono je to šikovný, protože já jsem koukal, tam často děvčata píšou. No. Čili ono to má svůj význam, ne? No. Není to jako blbnutí pro nic za nic. Ne, jasně, že se to vrací. Že se to vrací. No. Čili ono večer tohle a pak jsou castingy druhý den přes den. Tady právě díky tomu Facebooku je to už bez castingu. Jako jo, rovno. Bez castingu. Vlastně. Vy se znáte líp, než kdybyste se znali. Tak. No a na druhou... Ale na druhou stranu... Je to trošku taky námaha na čas a má to svoje rizika, že jo, že člověk si tam vypíše z něčeho a pak tam to zůstane. Že je 12. Co vám stalo, jo? Si dělám srandu. No srandu, u Facebooku je to tak, že já se můžu podívat, když bych chtěl, že jo, to... Jako na ten... Ne, tam to všechno zůstane, čili... No, ale že tam... je 12 tam nepoznáte. No, kdyby napsala, promiň, brouku, zatím je mi 12, budeš muset počkat, tak to tam zůstane. Jo, tak kdyby to napsala, tak samozřejmě, jo. Že jo. A pokud jde o tuhletu elektroniku, no, tak.
Pokud jde o tu elektroniku a tyhle ty nový média online a to, jak jste na tom? Jste takovej ten umělec, co to odmítá jako hnusnou techniku, anebo naopak? Ne, já si myslím, že v tom je jako budoucnost ohromná. No. My naopak ty videa jako tam děláme záměrně, protože mám pocit, že teď to čím dál tím víc bude o tom, že ta technika zase není tak důležitá, že může se točit na telefony, bude to hlavně o tom nápadu, že to je daleko všechno jednodušší a ty nejzajímavější videa na YouTube jsou prostě úplně jednoduchý, že jo? No to tak je. No a není to zabiják pro ty některé obory? Já myslím, že pro jako kreativní lidi to není zabiják, jo? Že nesmíte se akorát bát, no a tak jako myslím si fakt, že ten, nebude to asi tak rychlý, jak já jsem si myslel, ten jako ten krach tohodle biznisu jako televizního, ale určitě to přijde, si myslím. No ale vy na druhou stranu, vy jste dělal už tele, že jo, s klukama, pak i Mrgos. Čili vy na druhou stranu byste neměl tak moc stát o to, aby to krachlo, protože je to vaše práce taky, že jo? Jako živí mě to trochu, no, je to pravda. Čili no. Jako, abyste tak pak neříkal už to krachlo. Můžu odpovědět ještě jednou na tu otázku. Takhle, aby jsme to mohli nastřihnout. No. Ondřej, a co takhle ty moderní věci, ty online média, takový ty... Jste jako umělec spíš v podstatě, to považujete za takový nástup něčeho hnusného, co ruší tu tvorbu, anebo jste příznivec těch technických disciplín? Ne, já si myslím, že jako by se tomu měli věnovat hlavně profesionálové, já jsem... Můžeme tady, Ondřej, vyřídit, co potřebujete. Řekněte si, co byste chtěl za otázku. Jak bych chtěl odpovědět. Co byste potřeboval odpovědět? Nebo tak já odpovím a vy pak už jenom to jakoby... Dobře, tak řekněte odpověď a já na to udělám otázku. Dobře. Můžete si tady vyřídit, co potřebujete teda. Dobře. Já, že bych se chtěl matce hrozně omluvit. Tak to nemám, jak bych se na to zeptal teda opravdu. Ale mohu bych říct, ne takhle oblíbená otázka je pro vás v životě něco důležitého? Co byste chtěl říct právě tehdy? To je, no, ne, ne. No, ale tak může se stát, že maminka se na to bude dívat a taková omluva se vždycky hodí, ne? Já myslím, že se bude dívat, ale my to máme v pořádku doma, já jsem jenom nemohl rychle nic vynosit. No, ale tak třeba to budete mít, zítra blbý, omluva se vždycky hodí. Aha. A můžete to mít nahraný a pustit to až potom, až bude malér, ale víte, jak se dělá omluva, to musí jít do kamery. Aha. A mělo by to být, jaký to mami... Víte co? Tohle je univerzál, tohle je i pro partnerku. Tak já jenom řeknu, moc se ti omlouvám a pak se to k tomu dodá kompletně. Takhle, podle toho, komu to bude potřeba. Bylo mě to hrozně mrzí. Teď mě napadlo, že to bych si mohl udělat taky. Promiň. Tohle člověk neví. Člověk nikdy neví, když se mu to bude hodit. No. No a jaký je to pro vás, když přebíháte z takové partičky třeba do činohráku? Byla dobrá otázka. No, já to nějak neřeším, tyhle věci. Já jsem no jako... se neptám, jestli to řeší, taky to je, se ptám. Tak asi no, normálně. Ne, asi, no tak když se začínáte houpat, tak je to vždycky nebezpečné. No tak jaký to je z partičky do činohráku? Je to dobrý. No dobrý, to je trochu blbá odpověď, ne? No, dobrý, přesně. Tak tady lidi čekají na něco od režiséra, překladatele, herce, hele. Ne, je to trochu náročný, samozřejmě. Musím cestou tak jako přepnout, že ty režimy, ve kterých já pracuji, ty jsou samozřejmě různé, že? Protože to je umění a tam to je spíš jakoby zábava pro nás i pro... Výborně, Ondřej. Výborně. Ondřej Sokol!